Malotřídní základní škola v Malšově Lhotě je školou rodinného typu s 5 postupovými ročníky ve 4 třídách. Součástí školy je školní družina a také mateřská škola. Díky individuálnímu přístupu je řada rodičů právě kvůli této přednosti vyhledává. 100% rodina s takovým vstřícným prostředím pro všechny děti, ať už to jsou děti s podpůrnými opatřeními i děti nadané, takže my od těch dětiček, které potřebují vyloženě naši pomoc a pomoc paní asistentek, tak vlastně od nich až po děti nadané, kterým zase musíme předkládat učivo nadstandardní, takže je zapojujeme do různých soutěží a různých projektů, takže takhle nás i rodiče vyhledávají, že buď to jsou děti, které jakoby nezvládnou velký kolektiv, a nebo to jsou děti, které potřebují i teda právě tu podporu třeba i paní asistentky. Škola se snaží děti i jejich rodiče zapojovat do nejrůznějších projektů. S kamerou jsme školské zařízení navštívili v čase Halloweenu, kdy byla celá škola vyzdobená, děti si akci užívali a připravovali se na společné rozsvěcení dýní s rodiči a pedagogy před školou. Tahle akce je pravidelná a užíváme si ji každý rok. A připravovala jsem se tak, že ráno jsem si oblíkla věci na sebe, pak jsem jela do školy na koloběžce a pak jsem si tady namalovala ty čáry. K Halloweenu patří dýně, vyřezávali jste dýně? Tady ve škole ne, ale vyřezáváme si je doma a potom je nosíme sem do školy. Kapacita školy je 90 žáků v základní škole a 38 dětí ve škole mateřské. Počet dětí roste, protože zpočátku tady byly jenom 3 třídy, pak 4 třídy, které vlastně zůstaly 4 třídy, ale v jedné třídě máme 2 ročníky, takže jsme stále ještě školou malotřídní. A v současné době máme 88 žáků, takže úplně výborný stav, protože jsme vlastně na pozici splnění kapacity školy. Takže už ani další žáky nemůžeme přijímat. Základní škola Malšově Lhotě má do budoucna svoji vizi. Naše vize je velká, protože máme slíbenou přístavbu školy. Jak jsem říkala, jsme teďka jedinou malotřídní školou, to znamená, že učím zrovna teda já spojený ročník, 4., 5. A už to tady vlastně učím těch 30 let. A naše vize je rozšířit školu na 5 samostatných tříd. A to by se nám mělo podařit, až se nám splní ta přístavba, kterou opravdu máme slíbenou a strašně se na ní těším a jenom doufám, že to vyjde co nejdřív. Spádově přicházejí do této školy děti z Malšovy, Lhoty a Svinar, ale také z centra Hradce Králové, Bělče a okolních vesnic. Škola se orientuje na esteticko-výchovné předměty. Výrazně také podporuje volnočasové vyžití dětí v zájmových kroužcích, a to v oboru výtvarném, hudebním, jazykovém, tělovýchovném a počítačovém. Děti se mohou zapojit i do klubu nadaných dětí Sovičky, navštěvovat keramiku, florbal a veselou vědu.